Televize nám lže. To je titul pořadu, který na svém kanálu vysílám již téměř 4 roky a jehož počet dílů za tu dobu narostl řádově na jednotky, což třeba takovým milovníkům britských seriálů může připadat celkem v pohodě. Někdy ČT dezinformuje fakt brutálně, ať už se jedná o teleportující se termití královny nebo nezvratné důkazy existence částic menšnu, které, jak jsme slyšeli z úst dramaturgině a redaktorky Jany Škopové, existují, protože doposud nikdo neprokázal opak. Jindy se na propagaci nesmyslu podělí ČT třeba jen tím, že dává prostor pro sebereprezentaci podvodníkům, kteří ze sebe dělají autority třeba v lékařských oborech. Jako například Jarmila Klímová v pořadu Sama doma. Nebo třeba taková Jarmila Klímová v pořadu Všechno párty. A nebo třeba Jarmila Klímová v pořadu 13. komnata. Česká televize ale není monolit a musím ocenit, že některé redakce dělají dobrou práci při odhalování podvodníků, jakými jsou například Jarmila Klímová. Jmenovitě musím ocenit dokument Infiltrace obchod se zdravím, ve kterém pomocí skryté kamery odhalili nechutné praktiky jen z Aktipu, konzultačního a terapeutického institutu Praha, paní Jarmily Klímové. Posílá ty vlny kvantový a ty vlastně pak přepisujou to vaše podvědomí. A já jsem byla úplně v pohodě, ale můj manžel normálně přísahal, vykadil rakovinu. Co vykadil? Rakovinu. Na začátku dokumentu jemně naznačili problém, že tito šarlatáni dokáží získat pro svou propagaci velký prostor v médiích, včetně České televize. Jako ilustrace byla třeba uvedena Jarmila Klímová v pořadu Všechno párty a nebo třeba Jarmila Klímová v pořadu 13. komnata. Bohužel zvrácený obchod s lidským zoufalstvím a falešnou nadějí, který provozuje Aktip Jarmily Klímové a který byl zobrazen v pořadu, je jenom špičkou ledovce. Podobnýma sračkama se už 20 let ve velkém prohrabuje český klub skeptiků Sisyfos, který mimochodem právě Aktipu Jarmily Klímové udělil v roce 2017 stříbrný bludný balvan v kategorii družstev. Ani ne zlatý. Zlatý bludný balvan získala tenkrát společnost, která vás léčí tím, že vás nechá svoje čajové pytlíky nosit ve vagíně. Uznejte, že takovéhle píčovině bude těžko konkurovat i arci jako je Jarmila Klímová. Nechte mě žít. Nicméně, rozhodně nemůžu upřít snahu stát se královnou bizarních blábolů prezentovaných v českých médiích. Ze všech blábolů bych vypíchl její Ezo Kosmo Plasma Žvást, ke kterému si mimochodem vyjadřoval už Patrik Kořenář na svém kanálu Patrik Kořenář v pořadu Dost hoaxu. Patrik ve svém videu řešil otázku zodpovědnosti žurnalistů za dezinformace, které ve svých médiích prezentují v rámci rozhovorů ústy údajných odborníků či jakýchsi autorit. Já se ovšem tímhle žvástem paní Klímové nebudu zabývat z hlediska problematiky médií, ale z hlediska problematiky něčeho mnohem zábavnějšího a zajímavějšího, než jsou média, možná z hlediska toho nejzajímavějšího na světě. Říkáte si, co může být asi tak nejzajímavější? Ano, správně, fyzika. Pojďme teda na tu Klímovou a na její tvrzení v časopisu Téma. Na otázku, jak ví, že je tu jakási inteligence, která nás všechny objímá, která je zároveň obsažena i v nás a kde si to si odpovídá. Budete se asi divit, ale důkazy jsou v kvantové fyzice. Kosmologie i astrofyzika dneska vědí, že hmotná tělesa, která my označujeme jako vesmírná, a která jsou jenom jakousi zbytkovou záležitostí, plavou v plazmatické struktuře vesmíru. Někdy se jí říká též čtvrté skupenství. Je to zdroj a zároveň hybná síla vesmírného řádu. Vyplňuje 99% vesmíru. Z elektromagnetického hlediska je to kvazineutrální látka, která není ničím jiným než proudem volných elektronů. Poslední výzkumy ukazují, že z biokybernetického hlediska by se dala označit jako umělá inteligence. To znamená, že je to struktura, která učí samu sebe a která sama sebe organizuje. Podívejte, já nejsem žádný vyštudovaný lékař jako tady paní doktorka. Nejsem ani žádný odborník na kvantovou fyziku nebo kosmologii. A kdybych měl doložit nějaké své vzdělání, které by se alespoň vzdáleně dotýkalo nějakého plavání v plazmatické struktuře, musel by mi stačit tak akorát můj mokrý diplom z plavání nebo PhD z fyziky plazmatu. Nicméně si i tak troufám tvrdit, že paní Klímová je která jako míčky gumové v příběsích, jež mají úroveň. Jinak řečeno, plácá za sebou cizí slova, kterým vůbec nerozumí a předpokládá, bohužel asi správně, že její obdivovatelé jsou dostatečně chtěl jsem říct, dostatečně nekritičtí. Bohužel ji asi považují za jakousi vzdělanou autoritu, která snad musí vidět, o čem mluví, zvláště když dostává takový prostor v médiích. No, ne. Hráli i s navijákem. Nicméně, nemohly by být její absurdní pindy, alespoň trochu vzdáleně
inspirovány realitou? Ne. Ani trochu? Ne. Ani malililinka to? No, v běžné populární literatuře se uvádí, že takzvaná pozorovatelná hmota, tedy hmota, ze které se skládají vesmírná tělesa, jako jsou třeba hvězdy, planety a čajové konvice, tvoří jen malou část hmoty ve vesmíru. Mnohem větší část, kterou pozorovat nemůžeme, respektive pozorujeme ji zřejmě jen nepřímo, existuje ve formě, kterou pomenováváme jako temná hmota a při popisu vesmíru ještě vystupuje takzvaná temná energie. Ovšem, když zapomeneme na temnou hmotu a temnou energii a budeme se soustředit jen na tu normální pozorovatelnou hmotu, tak zjistíme, že je z 99% tato hmota v plazmatickém stavu, kterému se někdy říká čtvrté skupenství hmoty. V plazmatickém stavu jsou totiž hvězdy i drtivá většina mlhovin, no a šutry, jako je třeba naše Země, pak tvoří jen taková smítka. Je možné, že paní doktorka pomotala a zmatlala dohromady tyhle dvě informace o temné hmotě a o tom, že hvězdy a mlhoviny jsou z plazmatu? Možná. A co ty ostatní bláboli o biokybernetické umělé inteligenci a tak? Nemohly by být i tyhle srance inspirovány nějakými skutečnými vlastnostmi plazmatu? Abychom si odpověděli na tuhle otázku, musíme se nejdřív zamyslet nad tím, co je to vlastně ta plazma. Tekutá složka krve. OK, musíme se zamyslet nad tím, co je to plazma. Existuje několik učebnic, respektive monografií zabývajících se fyzikou plazmatu a v nich je teda to plazma obvykle definováno jako kvazineutrální a ionizovaný plyn, který vykazuje jakési kolektivní chování. No, zní to složitě a co to znamená, to se pokusím popsat v tomhle videu. Když se řekne plazma, většině lidí, co se o tenhle pojem někdy aspoň trošku zajímala, se vybaví ta ionizace, což se děje ve chvíli, kdy se z atomu nebo molekuly plynu uvolní z elektronového obalu elektron. Máme tu pak separátní elektron a kladný ion. Ionizace může být způsobena a udržována mnoha procesy, například přítomností elektrického pole, srážkama s vysokoenergetickým elektromagnetickým zářením nebo vysokoenergetickými částicemi z externího zdroje, no a taky samozřejmě teplotou. Což v podstatě znamená zase srážkama, ale tentokrát plynu samého ze sebou. Jakože vysoká teplota znamená, že tam ty molekuly licou fakt rychle, takže když se srazí, tak ta srážka může způsobit vylítnutí elektronu ven. A spousta těch elektronů je taky pak tak rychlejch, že ani nechcou zpátky zapadnout do atomového obalu. OK. Lze nějak číselně vyjádřit, jak moc je plyn ionizovaný? No, často se udává takzvaný stupeň ionizace, který se vypočítává jako podíl ionizovaných atomů, respektive molekul, a všech atomů, respektive molekul v plynu. To, že atomy mohou být ionizovány vícekrát, jakože z nich vylítne víc než jeden elektron, se tu mimochodem nijak nezapočítává. Představme si, že se třeba bavíme jen o teplotě a ionizaci vodíku. Takže když nebude žádný atom ionizovaný, bude stupeň ionizace 0. A když budou všechny ionizované, je stupeň ionizace 1. Pokud bychom uvažovali plyn v tepelné rovnováze, který je ionizovaný jen díky své teplotě a ničím jiným, tak stupeň ionizace je přibližně spočítatelný touhletou takzvanou Sahovou rovnicí. Tak například pro vzduch při pokojové teplotě vychází ze Sahové rovnice stupeň ionizace 10 na minus 122, tedy 0,121 0 a 1. Ve skutečnosti je ale náš vzduch mnohem ionizovanější kvůli dalším vlivům. Když budeme teplotu zvyšovat, tak bude stupeň ionizace růst. A při jakém stupni ionizace se stává z plynu plazma? No, to se nedá tak jednoduše říct. To není jak když vám třeba látka přichází z jednoho skupenství do druhého. Tohle něco úplně jiného, co jste si mysleli. To, jestli se jedná o plazma, se posuzuje taky podle toho, jak se chová, tedy jestli je kvazineutrální a taky jestli vykazuje to kolektivní chování, jak jsme si říkali na začátku. Tak kvazineutralita znamená, že i když plazma obsahuje nabité částice, tak se navenek ta plazma jeví jako neutrální, protože jako celek obsahuje stejné množství kladného a záporného náboje. A navíc ty částice, které nesou ten kladný nebo záporný náboj, dokážou navzájem ty svoje náboje odstínit. Tady jsem si pomocí magnetů zkusil vytvořit takovou neúplně přesnou analogii toho odstínění. Všechny tyhle magnety jsou zde poskládány tak, aby se navzájem odpuzovaly. Když mezi ně vložím magnet, který je začne přitahovat, tak ty nejbližší se přitáhnou, obklopí ho, ale díky tomu, že ty magnety zároveň odpuzují všechny ostatní magnety, tak způsobí, že tenhle ten prostřední přitažlivý magnet si už nepřitáhne další magnety. Ty magnety, co ho obklopily, ho totiž vlastně odstínili. A teďka si představte plazma, ve kterém máme spoustu elektronů a iontů. Když do ní vložíme třeba velký kladný náboj, tak ho elektrony obklopí. No, tady je to vlastně složitější, ty částice tam lico jak blbý a mi se to nechce animovat. Kolem toho kladného náboje se ale najednou objeví větší koncentrace elektronů.
Ale ta větší koncentrace elektronů zároveň odpuzuje další elektrony, takže ty vzdálenější elektrony už nejsou tak silně přitahovány k tomu kladnému náboji, protože jim v cestě stojí elektrony, co je odpuzují. A tím je vlastně ten kladný náboj takhle odstěňován. Tím, že ty elektrony mají vlastní kinetickou, respektive tepelnou energii, tedy, jak jsem říkal, lico tam jak blbý, tak na něj hned nenapadají a neodstíní ho úplně, ale odstíní ho hodně. Jako u náboje ve váku klesá elektrická intenzita s druhou mocninou vzdálenosti a elektrostatický potenciál s první mocninou vzdálenosti. Plazmatu ale díky jeho stínícímu efektu přibude ještě tenhle člen, díky kterému ten potenciál klesá mnohem rychleji. Téhle hodnotě se říká Debajova délka. U plazmatu, ve kterém jsou jonty mnohem studenější než elektrony, jako třeba v zářivkách či dekoračních plazmových koulích, závisí Debajova délka téměř výhradně na teplotě elektronů a na koncentraci ionizovaných částic, respektive koncentraci elektronů. Šedá písmenka jsou v tomhle vztahu jen konstanty. Někteří studenti si občas myslí, že Debajova délka je vzdálenost, na které je náboj kompletně odstíněn, ale tak to není, on vlastně není nikdy kompletně odstíněn, i když třeba v takové vzdálenosti 3 debajových délek má elektrostatický potenciál náboje už jen 5% toho, co by měl ve vaku. Debajovu délku můžeme spíš interpretovat jako vzdálenost, v jaké je elektrostatický potenciál srovnatelný se střední kinetickou energií těch částic, co ho chtějí obklopovat, takže v téhle vzdálenosti mohou z jeho potenciálu běžně unikat díky své teplotě, respektive kinetické energii. Nicméně, jak je asi vidět, tak to stínění zhruba probíhá v měřítku Debajovy délky, takže aby mohlo plazma pořádně odstínit všechny takový náboje uvnitř sebe a navenek se jevit neutrálně, tak jeho velikost musí být mnohem větší než je Debajova délka. Když si označíme velikost plazmatu písmenem L, tak můžeme tuto podmínku symbolicky zapsat takhle. Takže tohleto je ta slavná kvazineutralita. Z vnějšího pohledu se prostě plazma jeví jako elektricky neutrální, protože jednak obsahuje stejné množství kladného a záporného náboje a jednak v něm elektrony a ionty dokáží kolektivně svoje náboje odstínit. A tohle je podmínka kvazineutrality. Tohle musí ionizovaný plyn splňovat, aby mohl být nazýván kvazineutrálním. A víte jen tak mimochodem, co nemůže být kvazineutrální? Třeba věc, která není ničím jiným než volným proudem elektronů. Protože elektrony mají co? Záporný náboj. Takže proud elektronů se nejeví z elektromagnetického hlediska jako neutrální ani jako kvazineutrální, ale jako přesný opak. Nabitý. Takže tu vidíme souvětí, které se skládá z věty hlavní a věty vedlejší, která tu větu hlavní hned vyvrací. Tohle není jenom souvětí podřadné, to je souvětí mimořádně podřadné, stejně jako je mimořádně podřadná jeho autorka. A elektrony navíc patří k normální hmotě, k hmotě, kterou kolem sebe pozorujeme, ze které se skládáme my i hvězdy, planety. Takže nesmysly o tom, že vesmírná tělesa proplouvají tokem OK, vraťme se radši k plazmatu. Tak další podmínka týkající se kolektivního chování plazmatu souvisí s takzvanou plazmovou frekvencí. O co jde? Když vystavíte plazma vnějšímu elektrickému poli, poletí hned lehoučké elektrony ke kladnému potenciálu, zatímco těžkým kladným jontům chvíli potrvá, než se vůbec začnou pohybovat, takže si pro jednoduchost představme, že jonty stojí na místě. Elektrické pole hned vypnete, takže vychýlené elektrony přitahovány jontama poletí zase zpátky k ním, jenomže když se s těma jontama sami za sebou hned neposráží, tak proletí a poletí na druhou stranu a začnou lítat tam a zpátky jak na pružině. Frekvenci, s jakou lítají tam a zpátky, se říká plazmová frekvence a její velikost závisí jen na koncentraci nabitých částic. Když budeme na plazma střílet elektromagnetické vlny, tak ty vlny, které mají nižší frekvenci než je plazmová frekvence, budou plazmatem pohlcovány. A vlny se vyšší frekvencí zase budou procházet. Říkal jsem, že když se hned neposráží, tak budou lítat tam a zpátky, že? Jenomže vony ty částice se sráží neustále, takže to kmitání je tlumený. Důležité ale je, aby frekvence těch srážek, tedy takzvaná srážková frekvence, nebyla větší než ta plazmová frekvence, než frekvence těch kmitů. Vlastně by měla být o hodně menší. A tím tu máme symbolicky napsanou další podmínku, která se týká toho takzvaného kolektivního chování. Kdyby se tihle ptáci ve vzduchu mezi sebou sráželi častěji, než by byli schopni jako hejno reagovat na výskyt potravy nebo na co to vlastně reagují, tak by nám jejich chování taky nepřipadalo jako takové krásné kolektivní chování, jako vidíme na videu. Podobně jako ptačí hejna vykazují kolektivní chování, tak i plazma vykazuje kolektivní reakce na přítomnost elektrického a magnetického pole či elektromagnetických vln. A je možné, že
že takové kolektivní chování může narušené inteligenci připomínat umělou inteligenci. Takže to bychom měli zhruba popsáno, co je toto plazma. Ionizovaný plyn, který splňuje tyto podmínky, a ty podmínky jsou často důležité jak pro teorii, tak pro praxi. Ale existují průmyslové aplikace, při kterých ty podmínky nejsou třeba úplně splněny a i tak u nich lidi mluví o plazmatu a ono těm lidem i tomu plazmatu může být kolikrát v tu chvíli jedno, jestli ty podmínky jsou splněny dokonale nebo ne, takže je taky potřeba brát to trošku s rezervou. Takže to by bylo asi pro dnešek všechno. Já vám děkuju za sledování a mějte se.